pořádně zařvěte, ať to je slyšet. No, jak to se řve. Tak aspoň zvedněte ruce, když už neumíte křičet. Šup. No, vidíte, že to jde. A teďka mi ještě každý teda řekněte, jak se těšíte, až půjdete na ten zápas. Hm? No tak trochu řvi, jinak tě neuslyším. Jo. A s kým půjdete, koho povedete? A to je kdo? Česká Budějovice. No to už je lepší. Míšo, pojď sem. Maty, pojď sem. Tak. Ty běž, ty Maty, ale. Fotbalní speedo. Tak. Thank you.